tam dát gola ještě, ty vole. Ty ostatní ještě, běž! Hraj, máme! Horty, strž tam hlavu nebo něco, ty vole! Po sebe! Zaj! Máme, jdeme! Poravnit! Jo! Pěkně se hrálo, dobře, konečně. Hej, bacha, dej ti tam. Nádherně! Ty oni jsou blbí. Kde má auto ten postraní, vole? Pojď sám, pojď sám! Teď ho pustí, teď mi řekl, že obsahí byl, jo? Jo! Výborně, Jan! Určitě třeba si schválit skvěle, jo? Jsou rozložený teď, ale třeba do chleba. Bacha! Pojď se zambil! Už ne. Proč stojíš, ty vole? Kurva! Dobře, Čudra, pojďte. Pojď, ale. Pojďte. Zabijte, když... On tak na opačném byla vždycky někdy. Tlačí tanková.
Zadá, pán. Pohodě. A čurda hlejna. Hezky! Máš tu na hoře nebo kolik?